Zdravíčko tady Čokutelo, chtěl bych vám všem popřát krásné svátky, plný radosti, lásky a dárků. Konec roku máme ještě před sebou, tak si nezapomeňte splnit něco, co jste chtěli tento rok ještě udělat. A hlavně se nezapomeňte předspat všim cukrovým, co uvidíte. A ať už mě odebíráš, nebo ne, tak se měj hezky a prožívá Vánoce tak, jak nejvíc můžeš. A v další videu ahoj!